Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Jurský svět a hodně lidí teda už čekalo na tuhle. Nevím, jestli to nazvu sérii, protože nevím, kolik toho natočím, uvidíme. A jde teda o to, že si tady stavíme svůj vlastní park a máme tady svoje vlastní dinosaury a já jsem si teda dala takový ten mod, ve kterém nejsou žádný peníze, nemám žádný limit a můžu si tady stavit úplně co chci. Takže první, co uděláme, je to, že já to moc neumím, takže uděláme si takový demolish, ne, blbost, tedy to je jenom baráky, musíme jít teda na zelené, ano. A dáme teda pryč asi tuhle část momentálně, protože tady budeme chtít stavět trošičku ten park a ty stromy mi to tady trošičku znemožňují, no, takže bohužel. Ale my je zase dostavíme, já fakt takhle nevím, jak to bude vypadat a nechci radši něco takhle milionkrát předělávat, takže stromečky musí teď pryč. Takže dáváme, co můžeme, vidíme tady krásnou mapu, musíme se pak trošičku lépe prohlédnout a musíme se starat i o ty lidi vlastně, aby tady měli trošičku komfort a hodně kabelů je tady, takže já určitě něco zapomenu a budu se tady ptát širanuj, jak co udělat, protože ta tuhle hru umí, hraje to a splňuje teda veškeré věci. No, tady mám moje peníze, které teda nemám. Já jsem ultimátka. Tak, já bych řekla, že tohle pro začátek stačí. Máme tady ještě vodu. Ano, dáme asi tady to pryč, protože se mi to tady nelíbí. OK, takže co pro mě uděláme? Uděláme tady nějaký plot. A hlavně musíme ještě udělat elektrárny, takže záleží, co budeme chtít jako prvního za dinosaura, takže když udělám tady mini plůtek, nebo mini, no to se to možná zdá jako mini, ale mini to nebude. Tak, šup, dáme dřív z téhle strany, doufám, že mi to všechno půjde normálně, protože já si fakt neumím nějak jakože vypočítat, jak je to velký. A tady mám stromy, doufám, že... A nevadí, dobrý. O, ono se to takhle... O, to je dobrý. Já jsem myslela, že já to budu muset mazat, takže máme tady takový kruh. Šup. No a tady bych to chtěla spojit. A ne! Já to chci vymazat, já to chci vymazat, já to chci vymazat. Já jsem udělala chybu. Off. Tak, počkejte, já vím jak. Já vím, jak to uděláme tady. Máme demolish. Tak. Mně se to tam nepíchlo, jak jsem chtěla, takže jo, to je tady to, co jsem použila. Asi si to přiblížím. Tak, ano. Je to spojený? Je to spojený? Vypadá to, že je to spojený? To vypadá divně totiž. Asi jo. Budeme doufat. Jinak já mám ještě stejně nastavený mod a to je ten, aby mi dinosaurus neutek. Říkám, já jsem si všechno takhle ulehčila, já to mám prostě jenom na hraní. A abych se bavila. Takže tady můžeme zatím udělat tohle. To je velký jak něco. Ale musíme tam dávat ještě elektrárnu, takže říkám, tady je strašně hodně drátů. A už se na to tady staví. A teď musíme zjistit, kde je to, co hledáme. A tady elektrika, jasný. Tak já se kouknu. Nějaká velká. Oh. Tady vypadá, že nějaká velikánská, tak zkusím to dát někam sem, zatím fakt já nevím, zkusíme asi nejblíž, a co to jde, dobře, tak už se nám to staví. A už můžu tady dávat drátky, což je ta část, která mě to tady úplně hyzdí. A musíme to spojit sem. Tak, kde to je, a ono asi to teď nejde, že se to staví. Tak já ještě počkám. A vypadá to jak... No, to je rychlá stavba. Takže tady taky se mi to staví. Hrůza. Tak, co asi zatím teda uděláme na to teď? A jasný. Jasný, cesta není spojená. Tady musíme furt něco spojovat. Nějaký cesty úplně... Tak jdeme na to. Jdeme spojit nějaký cestičky. Tady si dám. A vlastně ty lidi začnou chodit... Hned, co tam dám prvního dinosaura, co ti taky trošičku mrzí, protože
Já bych otevřela, že bych toho měla víc. Takže kde je tady cesta? Není to náhodou z druhé strany? A sakra, já mám pocit, že jo. No, okej. Okay. To uděláme takhle. Doufám, že to půjde. Ne, neříkejte, že to nejde. Nejde. O, oh. Tady mi štěrovný pomáhá. Ježišmarja, bych to bez ní nezvládla. Už mi tady co má mačka, tak jenom si to jde spojit. A, snad je to spojený. Protože jo. Ale ještě musíme spojit tohle, říkám ty cestičky, mě úplně nejvíc štvo. Dám, předám to Shiranu, ona mi to tady udělá. ona to umí. Takže tohle nedělám já, jo, takhle rychle já nejsem. Jo, dává mi tady nějakou mini věžičku. Já to elektřinu. A, okej. Okay. Aha. Tady vidíte pravého mistra. To je pravý mistr, kdo to umí. Vidíte? Ta se s tím úplně neštve. No, takže já jsem ráda, děkuju moc, takže to mi pomohlo. Tak a já co teď půjdu udělat? Máme elektrárnu, máme to spojený, máme to postavený, takže já půjdu trošičku poupravit... ne, to jsem nechtěla. Já půjdu poupravit tenhle terén a přidám tady asi vodu, ale dáme to na nejmenší. A co sem prvně dáme, já vůbec nevím. Proč mi nejde stavět voda? Proč mi to nejde stavět? Já tady mám... Aha, počkejte. Já nemám danou kapičku. OK, zase chyba moje. Tak. Dáme takhle trošičku... O, ten kopeček, jak se nám tady zarovnává. Dáme tady takhle vodu, já chci... Ano, ano, přesně takhle jsem to chtěla. Víš, ten kopeček, OK. Dobře, máme vodu. A je, ještě stromy. musíme myslet, takže stromečky, bum. Oh, to je pěkně. Du, dáme to sem, něco sem. Jak ty stromy se dávají teda náhodně. Bum. Tady máme trošičku vegetace. Tak aby taky trošičku lidi něco viděli, tak ještě přidáme nějaký pidi keříky, stromečky sem. Tak, no, bych řekl, že to není úplně špatný. Já mám pocit, že sem dáme asi nějakýho masožravce prvního. Co říkáte? Zkusíme dát třeba něco menšího a to bude velociraptor. Tak, jídlo, já nevím, jestli můžu užrat kozy nebo tady to radši. A dáme radši tohle papu. A dáme toho víc, já nevím. Tady. A dvoje asi stačí, snad to najdou. Snad nejsou blbí. Tak, jdeme na to. Lidi zatím teda nemají nic připraveného, kde máme raptora. Máme tady hodně dinosaurů, jestli chcete, můžete potom dát váš návrh. Co chcete přidat jako dalšího, protože říkám, tady to je takový nadlouho. A já nevidím toho raptora. Já jsem si slepá. A, tamhle je. Takže dáme jeden. Pak ho dáme ještě jednou, ať není sám. A tady máme uzavřený, takže zatím po dvou dáme. No a my trošičku připravíme něco těm lidem, ať se tady nenudí. Takže tady máme nějaký gift shop, takže dárečky. A říkám, zase všechno pojít a cestičky dávat. Co třeba takhle? Bum. Doufám, že jsem to nedala obráceně. A, ah, okej. Okay. Takže musíme to, říkám, spojit. A elektřinu dát. Tady to se mi nelíbí, takže já to spojím celý. Tak. Máme to spojené, no, říkám, ta elektrika. Teď musím se přemýšlet. Ne, to není tady. Kde to je? A, to je jo, bleský koky, takže... Šup. A máme... A. Jo, tak... Já bych řekl, že dobrý, protože tady budeme potřebovat... A říkám, a teď takhle... Teď to musíme spojit, a jak to, že... A, okej. Okay. Elektrárna, tady. Tohle?
Jak to mám dát pryč? Ne, no. Zase, no, říkám, přenechám. Oh. Dáváme upgradey. Říkám, tady absolutně nevím, co dělá. Ale... OK. To hned vypadá líp. Takže tady vám nepovím, co to je, řekni. Kapacita větší. Aha, dobře, takže to se mi líbí. A tady to se ti nepodá. Aha. Takže mi tady všechno připravili, dobře, já si tady budu jenom hrát. Speedy, takže co s tímhle, to musíme dát pryč. A znovu? A znovu. Oh, OK. Dej nějaký random, je to jedno. Hlavně tam není sám chudáček. Tak děkuju. Jo, má tady připravený papání, tak asi snad dobrý. A ještě aby Čumendo, aby mohli jít koukat. Je Čumendo, takže to bude asi tady to oko? Ne. To bude tady to? Ne, počkat, nevím to. Aha, tak to je trošičku úplně... A tady mají Čumendo. Tak já nevím, já to dám. Z téhle nějaký, jestli se to teda bude vejít, já jsem viděla... Že to tam... A, bliklo! Takhle. Tak a budu mít Čumendo. Můžete se dívat na raptory. A říkám, za chvíli vyleze jeden. Pak to půjde, takže dobrý, tady máme... Jo, tady to vlastně už nemusím teda spojit, tady to už je v pohodě. Asi jo, takže tady mají gift shop nějaký. Můžu si koupit super věcičky. Já bych ještě přidala jednu věc, co to tady je. Fast food, no tak jasně, aby se měli jak najíst. A z jaký strany to jde? Zkusíme to dát z týhle, říkám. Když to postaví a kouknem se možná jeden raptor už bude... A, ready? Ano, ale říkám za chvíli. Teď tam bude sám, já se na to musím podívat. Než se udělá ten druhej, nebo když vyroste. Ono to vypadá pěkně. Tak, no a tady má vlastně ty věci, které potřebuje něco vůbec teď jako sociál, teď bohužel nemá, ještě nemá parťáka, tak doufám, že mi nezdrhne. On si pro něco sežrat prý. Mesíčko, no co to máš, porce jenom pro sebe. Krásný. Jen si dej. Tak říkám, jak je na tom jeho kámoš ten... 57, říkám, za chvilku tady nebude sám, neboj. Tak a lidi už jdou asi. Bo se chvíli přijdou. Je tady ten vláček. Podívám se na to zblízka. No a zatím nic, tak... No, dobrý, mě to nevadí. A já si tady postavím zatím, co se potřebuju. Takže ještě jednou tady přidáme... Toy Shop. A už tam vidím lidi, OK. Toy Shop, já mám pocit, že ten bude taky potřeba. Protože hračky pro děti třeba. Boom. Cestičku má tam? Jo. Takže lidi, tohle se vám staví přímo před očima. Jsou tady nějaký odpadkový koše nebo něco. Podíváme. Ne, tady jsou jenom obrovské budovy. Wow. Takže fast food jsem udělala, co to je? Tady je hotel, to je dobré, tak můžeme přidat i... Wow, tak to je obrovské, to je velké, tak to nevím. Tam je asi ta voda. Mhm. Tak to musíme dát pryč. Tak dáme tohle, říkám, než já na to přijdu, tak chviličku to potrvá, zvětšíme si kruh. A dáme vodu pryč. Tak a hned máme trošičku... větší prostor. Tak a musíme sem dát hotel. Hned na začátek hotel, proč ne? Takže tady, jo, to největší. Boom. Jež, to je tak obrovský. Ano. A musím to tady spojit, protože mi to nevychází cestou. Co to je? Proč to blbne? Ne, proč to blbne? Dobrý? Snad jo.
No, my se podíváme teda na toho druhého, už by měl být hotový. Brum, brum, brum. Ano, už mi to tam svítí. Šup. Tak, tady to už skipnem, už nepotřebujeme vidět. Jeho úvod, no vidíš, ale máš kámoše, kde jsi? No, nevím, a tamhle je. O, oh, zase mi něco radí, vůbec něco si zmáčkala. Trojúhelník, aha. On nemůže se ani podívat, on už jde. Co musí tady připravit. Tak, co to sociál, už to jde dopředu. Oh, ano, asi půjde. Matry, druhý, počkejte, on je, má jinou barvu, on je tmavší. Kam jsi šel, kamaráde? Hmm, já bych řekla zatím, že to vypadá úplně stejně. Nebo on je taky nafialověl. Ježiš, ty drápky. Nemá hlad, nějak si jako nevšímáte ještě. Prej úplně nejsou kámoši. Tak a já mu jdu asi udělat ještě dalšího, já nevím, tři jsou fajn. Tak uvidíme. Tři bude stačit, je to, mají úplně velký prostor. Tady se můžu schovávat potom. Třeba přede mnou. OK, a tohle říkám, to je ne, ještě není. Boje. O, asi jo. Takže lidičky, můžete se stěhovat, hotelovat. A lidi už je tady docela dost, co koukám. Už spolu kecaj. Bum! Tak ne, prej. OK, takže tady dál bychom mohli dát nějaký další dino. Třeba nějakýho toho bíložravce, se nám bude hodit. Tak, a já to udělám, ten plot, ty dráty mě úplně štvou, ale musí tam asi nějak takhle být, nebo to uděláme takhle, ale říkám, že se tu vodu budu muset smazat. Tak, je, já jsem udělal trošičku hrušku, ale nevadí. Tak, no, já si to zblížím a spojit. Tak. Teď si musíme udělat další dinosaurárnu, nebo jak to říct. Otočit, prosím, ano. Bum. No, a znova, jak říkám, spojit. Tak. Můžu to spojit tady odsud? Asi jo. Šup. Šup. Tak trošičku si to zkulatíme. Tak. Tak, výborně, máme to spojené. Ale jsem nedošel na elektrika, takže... Já musím tady přidat. O! Ne, tady to není vlastně. Elektrika je v elektrice. Já si to musím si to prostě zapamatovat, to je hrůza. Můžu to dát někam sem. Bum. No a zase to musíme spojit. Kapacito hodnem lidi. Je tam barák. Nemůžu to postavit. Já vím, že tam není žádná elektrika. Můžu takhle? Asi jo, dobrý. Říkám, to je drátu. Do čeho? Aha, to je hned lepší. Takže máme elektrárnu. OK, tady máme. Ale tu vodu bych řekla, že můžu nechat, no to nevím. O ne, vypadá to divně, já nevím. Nelíbí se mi to, musíme to dát pryč. Dáme vodu pryč. A uděláme si svoji. Šup, no a zase lidi, aby trošičku koukali. Tady asi přidáme víc stromů, vegetace, protože říkám, tady asi budu chtít dát ty bíložravce. Takže aby tady měli něco lepšího. Tak. Teď děláme stromečky. OK, ne, to jsem nechtěla. Já to chci zmenšit. Tak. Tak. Palma! Ona se mi tam dala palma. A dinosaurus je teda připravený na toho vypustit, takže já tam půjdu. Bum. Tak a máte tři. Tak já říkám, stačí. Podíváme, jak jste na tom. No, sociál je úplně výborný. Lesíky se jim líbí, takže tady není co vytknout. No,
Já ještě musím přidat vodu, já už jsem na to zapomněla, aby měli co pít. A vodu asi dáme tady někde, aby měli lidi jako takovýto čumandu. Tak přidáme trošičku větší. Tak, já bych řekla, že je to fajn. No a teď přidat něco k jídlu. Takže tady asi tenhle keříček dáme. A já toho dám zase trošičku víc, protože já nevím z jaký strany, nebo jestli jich bude víc, tak aby jedli všichni. No, 3 stačí, bych řekla. Jak tady řeve teď můj birdík. A co sem dáme, já vůbec nevím, mně se líbí všechno. Tohle je pěkný. Vůbec nevím, co to je za dinosaura. Ne, já vím, co si sem dám. Parasaurolophus, ten je pěkný. Tak, a druhý. Dáme druhý, jo. A budou kámoši. Tak a toho sem asi dáme víc, protože ty bíložravci jsou dobrý v tom, že jich může být víc právě. Já tady musím dát teda ještě nějaký ten nakoukání, takže co si pamatuju, mělo by to být tady, ano. Jo, a ty lidi z jaký strany? Jo, musíme to otočit. Já potřebuju... Ne, tam je... Aha, já už jen tam je ten drát. Mi to tam vadí. Nevím, kam to mám dát. Halo. Tak to dáme sem. Já bych řekla, že i odsud uvidí. Budu mít pěkný výhled. Já bych řekla, že jo. Tak. A říkám, musíme to se spojit, protože člověk nejde tam, kde není cesta. Šup. Šup. Tak lidi, už se vám to staví. A můžete se dívat na nový druh dino. Teda teď momentálně u mě. A říkat, my budou za chviličku, takže teď se jdeme zase dívat chviličku na ty raptůrky. Chodíte tam? Já bych řekla, že jo. A vidíte něco dobře? Taky bych řekla, že jo. Ahoj! Máš tady kámoše, kde je máš? Já jenom slyším, ale nevidím. Filet? Ale ne. Ale ne. Ale ne, zase to druhé, takže dáme znovu. Tak. Nikdo nechce přijít? A, oni jsou tady, to je pěkné, všichni 3. A, on bumba. Oh. No, trošičku bláta si tam dej, ale okej. Okay. Ňami, ňami. Já bych řekla, že mě reagují na to. Cože? Zase mi to failnulo. Jdeme tam. A zase to druhé, takže... Třetí pokus. Ale ten první už bude. Takže na toho se těšíme, necháme jeho ukázku, až přijde. Honem, já už ho chci vidět. Ready! Oh, ten je krásný. To očičko. Oh. Ne, no to znova failuje. Tak, a je tady. OK. Ne, nedala jsem si upgrade. A to jako bez toho už by se mi druhý nenarodil nikdy. Jo, ale máš menší šanci, když je to má vylepšení. A ne, já chci upgrade, jak se to dělalo? Těma zadníma. Aha. Tak. A. A to dole. Úplně to nejvíc. Jo. No, a už nám to půjde. Tak. Dáme ho znovu. A dáme ho znovu. Tak a sakra, už to půjde. Chudák, ty tě tady zase sám, kde seš? A tady papa. A komfort má dobrý. Ježiš, ten je nádherný, ten krásný. Ty se mi líbí. Takže lidičky, honem jděte se dívat na tady toho krásného tvora. Jdou?
Ani nevím, jestli tam jdou. A, asi jo. Všichni stejné oblečení, bílé. A někdo vychází, takže asi jo, ale nevím, jestli něco takhle vidí, protože já mám pocit, že tam dozadu to nemělo ten výhled. Takže můžu říct pak, že moc daleko, nelíbilo se mi to. No, tady to chviličku bude trvat, OK. Takže máme tady dva dinosaury, ten park vypadá úplně špatně zatím. A můžeme zase ještě něco dát pro ty lidičky. Ale na věci, věcičky jsou taky fajn, potřebný. Kam to ale dáme? Dáme to sem? Ne, tam jde člověk vždycky. Tak, můžete si kupovat trička. Taky tady uvidíme s tričkem jurský svět. Když říkám fakt ty lidi, myslím i na lidi. Vždycky, když jsem stavila takhle nějaký ty parky, tak jsem udělala jednu budovu a nazdá. Tady to nejde, tady musíme udělat všechno, aby lidi se cítili úplně krásně, aby je to tady bavilo. Ale musí takový cesty tady procházet. No to není všechno, já musím si udělat nějaký místečko, asi půjdeme příště sem. No tady to ještě budeme stavět a vystavíme to tady úplně, wow. Takže zatím jsem ráda, že mám tohle, tady by se pak taky něco dalo, o 100% něco tady uděláme. Tady nenecháme ani jedno volné místečko. Tak co, už je to hotové? Ano je. Jak to vypadá? Vypadá to dobře. Hned bych tam šla. Vidět to. Tak jdu. Takže dámy a pánové, já mám pocit, že to tady ukončíme. Že na první díleček to stačí. Těch, říkám asi 20 minut, tak to určitě má. A podíváme se jenom, jestli jsou připraveni. No, už budu připraven. Takže asi je vypustíme nejdříve. Tam pak... Za chviličku to ukončíme, že tady budu hned a on už nebude sám. Je zdravý, všechno je v pohodě. A říkám, ten lesíček tady úplně krásně pomáhá. Neboj, už ti půjdu kámoši, pak jich tam dáme víc. Takže už to bude, ano, už to bude. Tak, 100, vypustit, vypnem to a tady taky vypustit. Takže už jdou. Teda nevím, jestli půjdou oba dva takhle, nebo než musí být tenhle, pak musí být ten druhej. On se tady pase, on se tady pase. Nom, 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 nom. Nom, nom, nom. Tak co? Už vyjde i ten druhý? A jo, vyjde. Takže jsou tady tři. Pak sem dáme ještě další. Takže dámy a pánové, musíte říct, jakýho dalšího dinosaura byste chtěli. Já vám ukážu teda ještě ten seznam asi. Ten je tamhle, abyste viděli. Pak můžete říct teda podle... A když on je... Aha, ok. Můžete říct podle názvu nebo obrázku. Dáme to úplně nahoru teď. Takže sekce tahle, pak další přidáme. Pak tady máme další. A pak tady máme úplně další. No je toho hodně, těch dinosaurů je fakt úplně mega moc, že já mám pocit, že ani nebudu mít místo sem všechny dát. Tak a tohle je všechno, pak tady máme T-rexe, Takže dámy a pánové, oficiálně teda fakt tady končíme, jsou šťastný postřeh a říkám, přidáme ještě další tady tvorečky, protože bíložravci můžou být společně, což je dobře. A my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!